Dneska vás vezmu sebou do Laosu a ukážu vám, který místa v té asijské zemi stojí za to vidět. To nejzajímavější v Laosu najdete na severu. V tomhle videu vás provedu Luang Prabangem, Van Viengem, Vientiane a na jihu potom oblastí 4000 Islands. Tak se do toho pustíme! Na severu země v horách se nachází turisticky nejoblíbenější destinace Laosu, městečko Luang Prabang. Je to poměrně malé město a nejlepší, co můžete udělat, je se tady procházet. Díky své krásné a zachovalé francouzské koloniální architektuře je centrum města na seznamu UNESCO. Kouzlo Luang Prabangu ale zároveň spočívá v jeho krásném okolí. To můžete nejlépe obdivovat z Mount Pussy, kopečku hned v centru města. To je taky nejpopulárnější místo pro západ slunce. No a nejkrásnější místo v okolí jsou samozřejmě vodopády Kuang Si. Ty v Laosu určitě nesmíte vynechat. V některých z nich se dá dokonce koupat. A pak tu samozřejmě najdete buddhistické chrámy. Okolo 6. ráno můžete sledovat i obdarování mnichů almužnou. To se děje ve všech buddhistických zemích jihovýchodní Asie, jen tady je z toho trochu větší atrakce pro turisty. Doporučuji zajít i na místní večerní trh. Pokud máte spoustu času, můžete z Luang Prabangu zamířit do autentické vesnice Nong Kea. Já se tam nepodívala, ale hodně lidí říkalo, že je tam krásně. Nevede tam ale úplně pohodlná silnice a nazpátek musíte jet stejnou cestou. Nebo jen jeďte z Luang Prabangu jižně a za pár hodin jste ve Vang Viengu. Vang Vieng je moje nejoblíbenější místo v Laosu. Mezi backpackery je známý aktivitou zvanou tubing, kdy se lidi plaví po řece na velkých kruzích a pijou alkohol. Už se tady ale pár lidí utopilo, takže tubing není tolik populární jako kdysi. Hlavně je tady ale skvělý zázemí pro různé sportovní aktivity a adrenalinové sporty. Dá se tu třeba kajakovat, ziplinovat, líst po skalách nebo třeba jen chodit na túry. Samotné městečko je hodně malý a kromě ubytování, restaurací, barů a několika chrámů tu nenajdete skoro nic. To nejlepší na Vang Viengu je totiž ta příroda kolem. Vápencové skály, rýžové pole nebo jeskyně můžete prozkoumávat pěšky, na kole, na skútru nebo třeba na čtyřkolce. Určitě navštívte aspoň jednu z modrých lagun. Čím bude dál od města, tím méně lidí tam najdete, takže zkuste třeba lagunu číslo 3. Dalších pár hodin autobusem na jih a jste ve Vientiane, hlavním městě. Hodněkrát jsem slyšela názor, že ve Vientiane je nuda a skoro sem ani nemusíte, ale mě osobně se tu docela líbilo. Je to rozhodně to nejpohodovější hlavní město, kde jsem kdy byla. Největší atrakcí je monument Patuxí. Vypadá trochu jako vítězný oblak v Paříži a připomíná boj za nezávislost od Francie. Ve Vientiane taky najdete velkou zlatou stůpu, nejvýznamnější buddhistickou stavbu v Laosu. Hlavně bych ale doporučila se tady jen tak procházet a nasávat atmosféru. Západ slunce můžete pozorovat u řeky Mekong. Tam taky uvidíte každodenní veřejné hodiny aerobiku. Na druhém břehu řeky už je mimochodem Thajsko. No a pokud máte ještě čas a troufnete si podstoupit cestu až dolů úplně na jejich hranicím s Kambodžou, čekají tady na vás 4000 Islands, neboli 4000 ostrovů. Jestli tu těch ostrovů je 4000, to nevím, ale vy můžete navštívit prakticky jen 3 z nich. Dong Kong, Don Det a Dong Kon. Tyhle ostrovy mimochodem nejsou v moři, ale na řece Mekong. Laos totiž leží ve vnitrozemí. Koupat se tu ale můžete taky. Na těchto ostrovech všeobecně vládne pohoda a pomalý život. Nikam se tady nespěchá a je to ideální místo na odpočinek. A až vás to přestane bavit, nasedněte na kolo a jeďte obdivovat rýžová pole, vodopády a vůbec tu krajinu kolem.
Jestli nevíte, jaký ostrov zvolit, tak Dongkong je ten největší z nich a moc lidí tam nenajdete. Don Det je party ostrov pro backpackery a Dongkong je nejhezčí. Moc ubytování na něm ale není a protože je dost malej, můžete si sem udělat jednodenní výlet z Don Detu. Stačí přejet přes tenhle most. Tak tohle jsou místa, která byste v Laosu neměli vynechat. Jestli jste tu nikdy nebyli, tak určitě zkoukněte i moje předchozí video, kde se dozvíte všechno, co potřebujete vědět, než pojedete do Laosu. Jestli se vám tohle video líbilo, nebo vás dokonce inspirovalo k návštěvě Laosu, tak mi moc pomůže, když mi dáte palec nahoru, nebo ho budete dokonce sdílet. A pro další videa o Asii a o solo cestování nezapomeňte odebírat můj kanál. Tak čau!